Běžně vystupuje 200členný sbor Buoni Pueri, který sdružuje mladé zpěváky od 4 do 19 let při významných státních příležitostech, nebo jeho členové zpívají s Lucií Bílou. V kostele svatého Jakuba staršího v Lednici však sbor oslnil doslova andělskými hlasy v doprovodu orchestru Vranicky kapelle, který se věnuje interpretaci hudby druhé poloviny 18. století. Jak se vám dneska zpívalo? No, zpívalo se skvěle. Nádherný sál tady a moc je to tady pěkný, užívali jsme si to. A co zpěvačka, jak ta vám pomohla? No, zpěvačka samozřejmě byla skvělá a byla to čest, že jsme s ní mohli zpívat. Jaký jste zaspívali repertoár? Zpívali jsme mši svatého Aloise a potom jsme zaspívali Panis Angelicus a Pie Jezu. Zpíváte to často? Zpíváme to s Lucií Bílou a tudíž docela často. A na tomto místě jste poprvé v Lednici? Ano, zpíváme to poprvé. Poprvé navštívila lednicko-valtický areál také solistka koncertu, vynikající mladá sopranistka Adéla Řehořová. Byla tady úžasná atmosféra, zpívalo se mi moc krásně a bylo mi velkou ctí, že jsem mohla na lednicko-valtickém hudebním festivalu vystupovat. A co se vám zpívalo nejlíp? Já miluju svůj Rejoice, ze začátku mojí árie, a vlastně se mi všechno zpívalo úžasně a pak to Pie Jezu, ten přídavek, ta atmosféra, to bylo opravdu úžasný a trochu jsem se dojímala teda. Společný koncert Buoni Pueri, Adély Řehořové a Vranicky kapelle vyprodal celý kostel a nebylo divu. Program byl vskutku výjimečný. My jsme představili jako hlavní dílo dnešního večera mši ke cti svatého Aloise, klasicistního vídeňského skladatele Leopolda Hoffmana, a potom jsme připravili jednu barokní árii z oratoria Mesiáš Georga Friedricha Händla a na závěr slavné Panis Angelicus Cezara Franka. Je to váš typický repertoár, co hráváte běžně? Pro náš orchestr Vranický kapele ve spojení s českým chlapeckým sborem Buoni Pueri je samozřejmě tvorba vídeňského klasicismu velmi obvyklá a vlastně několik let už se v této spolupráci této hudby věnujeme. Letošní ročník festivalu vystřídal mnoho krásných míst a sálů. Lednice nabídla rovnou 3. 3 koncerty letošního lednicko-valtického hudebního festivalu se konají tady u vás v Lednici. Jak hodnotíte to spojení lednicko-valtického areálu a mladých talentů? Já myslím, že mladí talenti do lednicko-valtického areálu určitě patří. A nemůže to být jinak, protože lednicko-valtický areál bude inspirovat a inspiroval umělce historicky a bude inspirovat pokaždé. A kdo jiný než ti mladí potom mají být inspirovaní. Hlavním partnerem koncertu byla stavební firma Plus, která stejně jako partneři dalších koncertů festivalu podporuje hudbu a umění v regionu už řadu let. Vůbec stavební firma Plus rozhodla podpořit lednicko-valtický hudební festival? Zaprvé vnímáme, že je to zase posun kultury do tady tohoto kraje a my jsme takový patrioti, máme rádi tady to naše místo, takže chtěli jsme toto podpořit. Proč jste si vybrali zrovna tento koncert? Jste nějakým fanoušky sborového zpěvu? Přemýšleli jsme, co by bylo jak nejvhodnější, ale hodně nás lákalo i to místo, takže Lednice ta nás oslovila a ten koncert sborový samozřejmě nám taky byl blízký. A jak ho hodnotíte? Jestli jste to poslouchali, tak já si myslím, že to je úplně beze slov, bylo to úžasné. Atmosféra v kostele svatého Jakuba staršího dokonale ladila nejen se samotným repertoárem, ale také s obsazením neúplně obvyklých nástrojů v orchestru. Když se dotkneme Vranické kapele, jaké nástroje mohli dneska posluchači slyšet?
Tak ta instrumentace, zejména té mše Leopolda Hoffmana, je velmi typická pro tento žánr, takže posluchači mohli slyšet samozřejmě smyčcové nástroje, čembalo, ale i barokní pozouny, klariny, to jsou vlastně barokní trubky přirozené a barokní tympány. Co je těžší, dirigovat orchestr nebo sbor, anebo všechno dohromady? Tak já jsem rád právě, že za několik let naší plodné spolupráce s Bonny Puery, protože pro orchestr Vranický kapele my jsme vlastně začínali v roce 2019, kdy náš orchestr vznikl koncertem v Karlskirche, kde právě jsme účinkovali s Bonny Puery, takže toto spojení, tato symbioza je tak přirozená, že já vlastně to vnímám jako jeden homogenní celek. Předposlední sedmý koncert byl věnovaný mladé vynikající sopranistce Patricii Janečkové, která na Lednicko-Valtickém hudebním festivalu několikrát vystupovala a která bohužel podlehla zákeřné nemoci. Koncert těmi okolnostmi byl pro nás zcela výjimečný, velmi zvláštní, měl atmosféru, takže se nám hrálo dobře i nedobře. Hrálo by se nám líp, kdyby mohl být zachován ten původní plán samozřejmě těch účinkujících, bych samozřejmě Adéla Řehořová zaspívala skvěle, ale samozřejmě, že jsme všichni hráli s myšlenkou na Patricii.